Tenhle týden byl tak extrémně hektický, že jsem vůbec ráno byl rád, že jsem vůbec něco natočil. A potom jsem přemýšlel, co jsem už dlouho netočil. Klasický ask, tak proč se ho dneska nedat? Vidíte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme konečně po delší době normální ask, ne žádný retardovaný ani debilní otázky, nic takovýho. Dneska tady máme prostě klasický čistý ask, ve kterém jste se mě teda samozřejmě na mém Instagramu zase ptali na nějaký otázky. No a jelikož lidi už je venku fakt docela zima, jakože reálně v tom baráku je nám většinou fakt jako už na podzim nebo i na jaře, no celou zimu, hrozná zima. A tak jsem si už musel vzít normální mikinu, fakt aféra, mě má zima, že si prostě už tady vezmu mikču, zabalit do deky a ideál. Takže tak my se do toho instantně vrhnem, samozřejmě teda dával jsem teda otázky na mém Instagramu, takže pokud mě ještě nesledujete na mém Instagramu, budu moc rád, když mi tam hodíte follow. Aspoň se když tak příště můžete účastnit taky asku, takže jo, když tak můžete sledovat můj Instagram. Takže tak, pokud se vám toto video bude líbit, budu moc mega rád, když hodíte like. Merch máte když tak dole v popisku videjka. A já to nebudu zdržovat, pojďme se instantně vrhnout na ty otázky. Mám jich tam celkem docela dost, takže myslím si, že výběr bude pestrej. Jaký je tvoje vysněný auto? Jako my máme s Makinou auto Hyundai Tucsona z roku 2018, ale mým vysněným autem vždycky byl Nissan Skyline GTR-ko z roku 1998. Kámo, toto auto je pro mě úplně totálně mega vysněný a já doufám, že někdy třeba se na něj dokážu prostě nějak vytáhnout, že bych si ho třeba někdy pořídil, ale to bude... Aj za hodně dlouho, nebo taky vůbec nikdy, že jo. Ale jo, přesně tenhle ten model je prostě můj vysněný model, který bych někdy v životě třeba chtěl, alespoň se v něm třeba minimálně projet. Co by si dělal, kdyby si viděl Maki, jaký nějaký chlap líbá a Maki by se bránila? Co by si udělal? Jako tohoto jsem čet před chvilkou Makině a ona měla úplně totálně ideální odpověď. Samozřejmě, že bych se přidal, že jo. Nechtěl bys Maki zabít? Já bych řekl, že každý den jí mám chuť zabít, ale zároveň ona má každý den chuť zabít mě, takže se tak celkem doplňujem. Jak dlouho jsi s Makarská? Ale já nechci říkat, já jsem jako ale na Makarský dovolení nikdy v životě nebyl, takže asi tě musím zklamat. Natočíte Petek ze Zoe? Ale říkal jsem si, že bychom ho už někdy mohli natočit, ale to je nejhorší to, že Miuna bude na 200% hrozně žálit, že jako, že chce taky k nám. A ještě si říkám, že ještě by to chvilku chtělo počkat, že ještě na to je celkem docela dost čas. Někdy to natočíme, ale musíte si prostě počkat, jako, co k tomu víc říct. Postavíš někdy nějaký Lego? Ale já nechci říkat, ale jako já Lego celkem docela dost rád jsem stavívával. V tuhle chvíli teda jako zatím teda žádný Lego nestavím, protože za prvý na to nemám vůbec čas a za druhý nevím, kam bych to Lego potom dával. Ale od mamky jsem dostal k narozeninám vlastně celkem docela dost velký set, jakoby Lego Japonsko, kde vy si postavíte takový krásný diorama a jo, někde bych ho chtěl postavit. Ale spíš to vidím na to, že ho budu stavit, až se když tak potom s Makinou budeme za půl roku možná stěhovat. Asi to není otázka do videa, ale viděl si My Hero Academia. Viděl jsem My Hero Academia, viděl jsem první, druhou i třetí sezónu, čtvrtou mám trošičku rozkoukanou, ale není na to nějak extra čas ani nálada, nevím. Já už jsem se tý My Hero Academia trošičku jako překoukal, ale určitě bych to někdy chtěl ty resty jako dokoukat, ale přece jenom je to docela dost dílů, přece jenom asi cca, že jo, 50 dílů dohromady ta čtvrtá a pátá série. Zároveň když tomu připočítám i ty filmy, co vyšly, na který jsem se by the way strašně moc těšil, ale bohužel prostě nebyl čas, tak ty kráso takových hodin, co bych musel prokoukat zase nad anime, já takovýho času nemám. Uděláte někdy sraz v Jihomoravském kraji? Ale rovnou to takhle říkám tady na féra, je mi to jedno, jestli tam je nějaký kraj napsaný, nebo nějaký jiný kraj napsaný, nebo nějaký daný město. S Makinou žádnej sraz v plánu nemáme, v žádném městě, v žádném kraji, prostě žádný srazy nemáme v plánu. Ať už z toho důvodu, že na to nemáme za prvý čas někam dojíždět a teďko to tam organizovat vůbec celkově nějakých ty srazy. Taky z toho důvodu, že na ty srazy už nějak extrální chuť ani nemáme. Co se týče mě, třeba tak já už jsem udělal v životě takových srazů, byl jsem na tolika akcích, tak si myslím, že vlastně ve finále jste mě mohli vidět skoro kdekoliv, měli jste tady ty příležitosti, takže já už jako fakt si říkám, že hej, já už jako fakt na ty srazy chuť nemám vůbec. Možná někdy v budoucnu nějaký sraz bude, ale určitě bych to viděl, že třeba to tak bude tak za 2, za 3 roky minimálně, protože v tu chvíli máme opravdu extrémně málo času na nějaký takovýhle věc. A
to by se fakt jako reálně musel stát zázrak, aby jsme najednou mohli říct, hele, ty kráso, zrovna tenhle ten termín by se nám hodil, pojďme udělat se třeba v Praze. Plánujete dítě? Těle těch otázek tam bylo snad miliony, jestli plánujeme děti, kolik plánujeme dětí, jak velký děti, jaký máme jména. Neplánujeme lidi žádný děti, alespoň minimálně v následujících minimálně 2 letech. Žádný jména vybraný nemáme, nebo alespoň jsme nad tím vůbec nepřemýšleli, když vůbec ani žádný děti neplánujeme. V tuto chvíli máme fakt úplně daleko jinačí starosti, než to, abych se najednou tady začal starat ještě o nějaký dítě, to by mi hráblo. Takže zároveň budu lidi moc rád, když nám o těch věcech přestanete psát, protože v té se ty odpovědi nedočkáte. Kolik jste měli domů a proč jste se z nich přestěhovali? A já nechci nic říkat, ale já jsem žádný dům nikdy v životě nevlastnil, takže já nevím jako, co to je za otázku. Tyjo, kež bych fakt reálně mohl říct, že tyjo, má, já si žiju dream life, kámo, já mám prostě 10 baráků, hezky, tyjo, pohodička. To by byl docela dobrý život, si myslím. Máte smaky představu se odstěhovat někde jindy? No, trošku té otázce nerozumím, ale v plánu máme, že se budeme asi stěhovat možná za půl nebo za 3/4 roku do našeho domu, který se teprve staví. Mluvíme o tom celkem docela dost často, takže jo, nějaký info samozřejmě budeme dávat v nějakých nadcházejících videích, takže můžete čekovat na ten kanál. Budeš ještě někdy natáčet Pokémon Go? A myslím si, že asi ne, já nevím, Pokémon Go, taková ta manie, si myslím, že skončila už tak před 5 lety minimálně. Jediný, co jsem tak jako maximálně něco na ten způsob zapl během tohohle půl roku, třeba dejme tomu, tak bylo Pikmin Go, myslím, že se to jmenovalo. V podstatě něco podobného jako Pokémon Go, až na to, že tady v té aplikaci v podstatě nic tam jako nějak extra neděláte. Jediný, co tam, že vlastně když chodíte během jako nějaký túry ve městě, tak se vám tam v podstatě aplikaci tam, kde jako chodíte, ukazují různý kytičky a taková blbůstka to bylo, nicméně asi po týdnu jsem to odinstaloval. Chcete naučit Miu a Zoe plavat? Ale já nechci nic říkat, ale jako všechny psy nebo všichni savci umějí prostě od malička plavat, když je hodíš do vody. A jako já nevím, ale jako prostě pes se fakt jako neučí plavat, pes to prostě umí od malička, takže jo, holky to opravdu umějí. Jak velký je váš byt a chtěl by si někdy udělat další byt tour? Já nevím, proč bych dělal jeden a ten samý byt tour, když jsem ho před rokem dělal tady z tohohle bytu, takže vlastně opět totálně zbytečný ho dělat znova. No a do dalšího bytu se vlastně stěhovat nebudem, takže jo, to je asi celkem zbytečný. Nicméně, jak je velký, je to vlastně 2+1 a myslím si, že rozloha kolem 70 m², pokud si to dobře pamatuju. No, pro nás takový ideál. Kdo umí lépe zpívat? No, jakož mě znáte, tak na 100% můžu říct, že Maki. Protože Maki si občas fakt jako pospívává i v autě a jo, můžu to takhle ohodnotit. Máte rádi Stranger Things? Jo, máme, já nevím, já si mi se třeba nejvíc líbila ta 3. a 4. série, zatím teda jako asi nejvíc se mi líbila. Sice Maki říkala, teda 4. série jí přišla taková trošičku jako, no, horší než ta 3. Ale já nevím, mně se teda spíš nejvíc líbí právě ta 3. a 4. série, ty první 2, no, ty už mám asi jako nějak překoukaný. Ale jo, oba dva, já i Makina, tak máme oba dva rádi Stranger Things. Máš nějakýho oblíbenýho youtubera? Ne, nemám, já na youtubery nekoukám, jako fakt, že ne, jako já maximálně jediný, co si tak jako do pozadí maximálně pustím taky nějaký podcast, třeba s někým, ale to je tak nějak všechno. Máš rád anime? Ano, mám rád anime, říkal jsem to asi ve 100 videích. Možná bych někdy mohl natočit nějaký videjko o tom, co vlastně, nebo jaký je moje oblíbený anime a takhle, ale spíš asi ne. Nebo lidi, napište do komentářů, měli byste o to zájem? Že bych třeba natočil nějaký jako anime tematický video? Uvidíme, jako jaký budou vaše reakce. Změníš si profilovku na sociálních sítích? No možná bych měl, že? Já jako už se jako odhodlávám celkem docela minimálně dobrý 2-3 měsíce na to, že bych si změnil kompletní vzhled na tomhletom kanálu. Mám tím na mysli ikonu i banner, aby to nebylo do toho minecraftového stylu furt neustále a hlavně ten minecraftový styl už je extrémně hodně starý. Zároveň jsem si říkal, že bych si možná mohl dát novou profilovku na Instagramu, protože ty krásy tam mám furt neustále jako docela dost starou. No takže možná někdy něco změním. Plánujete dalšího pejska? Ne, neplánujeme, říkáme to taky asi už ve 100 videích, ve 100 různých dalších livestreamech jsme to i taky říkali, neplánujeme dalšího. Sorry, jako nám stačí 2 pejsci, ze 3. bysme fakt už byli jako totálně na hlavu, jako ty 2 nám extrémně stačej. Jaká je vaše nejoblíbenější hra a písnička? Nejoblíbenější společná hra? Kdybych to takhle vzal. No tak možná nejoblíbenější společná hra s Makinou je v tuhle tu chvíli asi Splatoon 3, kterou opravdu jako teďko tryhardíme, jako co teďko to před týdnem vyšlo, tak fakt to hrajem každý den. Nicméně naše mega oblíbená hra byla Uncharted, vlastně kompletně celá série, to můžu říct, že i doteď asi. A písnička?
fakt teďko reálně nevím. No možná o jedný bych věděl, jak říká Makina, to její oblíbený máslo. Tak od BTS Butter. Pokud tu písničku znáte, napište když tak do komentářů. Kdo je největší žrout? No podle toho, jak to bereš, jako jestli máš na mysli jako velký porce, tak to jsem spíš asi já, ale podle toho zase jako kdo to rychle víc jako sežere, tak je to Maki spíš. A když občas vidím to, co tady Makina jako občas u kompu jako hodně občas žere, tak si říkám dvojnásobně ona. No a máme tady poslední otázku, co děláte za práci? Já nechci nic říkat, ale koukáš na ní. Jo. Tohle je moje práce. OK, to byly všechny otázky, co jsem tam momentálně teďko našel, protože já jsem to celkem docela dost promazával, protože tam byly většinou kraviny ve stylu jak se máš a takovýhle blbosti. Sorry, na to budu odpovídat, logicky. Nevím, jako fakt nemám jako chuť odpovídat na otázky, jenomže jak se máš, logicky, prostě je takový dementní. Pak jsem ignoroval v samý otázky ohledně těch dětí, protože těch tam bylo asi stovka, to bylo fakt šílený. Nepotřebuju na to odpovídat stokrát, logicky. No a pak tam byly samý jako další různý nějaký kraviny, že třeba odpověď na to, že jako dáme otázky, tak odpověď jo, skvělá otázka, kámo, díky. Nic lidi, teď to ukončíme, já doufám, že jste si ten ask po nějaký delší době, takový ten normální ask, že jsem opravdu odpovídal normálně, seriózně, tak doufám, že se vám líbil a jo, my se uvidíme když tak někdy příští týden, vlastně ve středu u dalšího videjka, uvidíme, jestli to bude znova Minecraft ten SpongeBob, co jsem ho teďko točil ten týden, anebo jestli to už bude klasický zase nějaký vlog, ale hele, uvidíme, nechte se překvapit. Zatím si mějte, čus.